kreslení. No, oni mají, oni mají koupený už traktory na to, teda ty stroje a opravdu dvakrát na, no. na klasiku a prostředku na kreslení. A odkud je to nejlepší? Přímo z toho Monince na tyhle ty traktory? Ne, tam si je tady. Tak. Takže všichni jenom žerou na televizi. Není to pravda. Ke mně. Dobrý, žádný. Dobrý. No. Jo. Je to tam. Ne, ty celý smrší. To je lobbystická skupina vašich smrší. Tam si stejně soudruci si tam stejně postaví golfový hřiště. Cesta a furt makáš a furt máš a najednou knajpa. Bože, to je radostný. No, to je hodně rád. To je tam hlavní hřeben, veď? To je tam hlavní špičák. Tam je nějaká... Tam je sjezdovka. Ne, taková... Od toho je taková... Rozhledná, nebo? Kde? Tam je. Na tom špičáku. Ne, takové kopci s lesem. Na vrcholu ten les zmizí, je tam vidět budovu a takovou běž. No ta první tady. Jak to tam leze do té kozy? Jak do té kozy leze ta voda? Oh, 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 oh
Come on!